Ano, to teď máme tu návštěvu. Počkej. Pane či. Dobrý večer, dámy a pánové, dnes máme... Nebrečte, dámy a pánové. Dobrý večer, dámy a pánové, dnes máme... dnes máme opět Forest New... Ježiši. Mám nějak, co na mě jde, vole. Forest noviny. Kopy. A dnes se podíváme, jak přežíváme zde týto v tomhle, dá se říct, pravěku. A čuráku, ukážeš tu novou lidi mrt. A dnes máme ještě nejnovější, ale už s***ete výkumby. Nepotřebuji nějaký program z výkumby za sranu. Já to mrt, tohle práci do píče. Nekam, ono se to množí. A dost, vole, dneska to balí. Mrt, skuven. Sítni, vole. No p***či. Ahoj, to jsme... Já chcete vyhovat. Prosím vás, máme jednu otázku, pokud nebudete agresivní. Paní, já jsem... Já mi zjímal za p***či, jsi se ohřat. Haló? No, no, já to tady máš, no, počkej. Dobrý. My zde tady máme jednoho pána, se kterým bychom se chtěl povídat. Ale teď musel jsi zapálit. Je. Já mám hlad, nemáte někdo... Rodina je to týž! Jdem se teplit. Dobrý večer, mám nás takovou jednu otázku, prosím vás. Máte nějaký otázky? Určitě tu televizi, kurva. No p***. Dneska si uvaříme donáty, vole. Dobrý večer. Dobrý den. Mám na vás pár otázek. Ano. Oh. Dobrý večer, dámy a pánové. Dnes máme opět... Máme tam chobotnici. Oh.